Rybička naví, moje sestřička. Ty máš video nebo co? Jo, máme tam rybičku. No Ivanko. Já běžím pod podběráček, Ivanko. To je obelisk, viď? Jo, úžasně. Počkej, buď tam, já to odeberu tam. Jo. Jo. A podběráček pěkně. No, dívej se. Síla paží, jo. Síla paží, ano. Ne. Bere rybu, prosím tebe. Jo, ty kráso. To si děláš... Já ho nenám Já ho nenám na podběráku. Drž ho, to nesmíš pustit. Ty kráso, počkej. To je nějaký malý. Ty mám... Ne, já ho nedám na podběráku, ty vole. Já doma, ty vole, doma jestli... Máš ho? No ty vole, co jako s tím mám dělat? Mám ho tam, dobrý, už oni nebyli, povol to. Mám to víc? Já jsem takovýho neviděl v životě. To byl nějaký štípák. Jo, ty vole, co to je? Ty vole. I ví, jako ten má 90 centiáků, jako, to natačej mě. Jo, normálně to mám brát, jo. Normálně to ber. Jestli to vydrží podběrák. Ty vole, co to je? To je ryba. Tohle je vánoční kapr. To je moje duka, jo. Dej tam nohu. Porovnání nohy. Zemi kluky. Ty vole, ty jsem se lekla. Fuj. Ty krása. To bude pěkný. Dobrý, už to vypnu. Au.